Dobrý večer, děti. Já vás vítám u dalšího pokračování pořadu z podroušek do oušek. A dneska si přečteme poslední kapitoly z knížky Malý princ. Tak já doufám, že už hezky sedíte a posloucháte. Bylo to už osmý den od chvíle, kdy mě porucha uvěznila v poušti a vyprávění o obchodníkovi jsem zapil poslední kapkou vody ze svých zásob. Víš, ty tvoje vzpomínky jsou moc pěkné, řekl jsem malému princi, ale ještě jsem neopravil letadlo a nemám už co pít, takže i já bych byl náramně rád, kdybych mohl pomaličku jít někam ke studánce. Moje přítelkyně Liška mi řekla, Kloučku, tady už nám lišky k ničemu nejsou. No proč ne? No protože zemřeme žízní. Nepochopil, kam tím mířím a odpověděl, mít přítele je dobrá věc, i když brzy umřeš. Já jsem moc rád, že jsem měl přítelkyni Lišku. Nechápe, o jaké nebezpečí jde, říkal jsem si. On někdy hlatání žízeň nemá, stačí mu trošku slunce. Jenže on se na mě podíval a odpověděl na to, co jsem si jen myslel. Já mám taky žízeň, tak pojďme tu studnu najít. Otráveně jsem máchl rukou. Vždyť je nesmysl jít na zdařbu hledat studnu do obrovské pouště. Ale přesto jsme vyrazili. Kráčeli jsme mlčky celé hodiny, už se setmělo a začaly se objevovat hvězdy. Pozoroval jsem je jako ve snu, protože jsem měl od žízně slabou horečku. Vzpomínky se mi zatoulaly k tomu, co řekl malý princ. Tak ty máš taky žízeň? Zeptal jsem se ho. On mi ale neodpověděl. Prohlásil prostě, voda může být dobrá i pro srdce. Tomu jsem moc nerozuměl, ale už jsem mlčil. Dobře jsem věděl, že se na něj nesmí dorážet otázkami. Byl unavený. Posadil se. A já vedle něj. A on po chvíli mlčení řekl, hvězdy jsou krásné díky jedné květině, která není vidět. Odpověděl jsem, že samozřejmě, a pak jsem beze slova pozoroval měsícem ozářené písečné vlny. Poušť je krásná, dodal. A měl pravdu, mám poušť odjakživa rád. To se posadíte na písečnou dunu. Nic nevidíte a nic neslyšíte. A přece něco tiše vyzařuje. Poušť je tak krásná, protože má určitě někde schovanou studnu, pokračoval malý princ. Překvapilo mě, že najednou tomu záhadnému vyzařování písku rozumím. Když jsem byl malý, bydlel jsem ve velmi starém domě. Vyprávělo se, že je tam někde ukrytý poklad. Nikdo ho samozřejmě nikdy nenašel a snad ho ani nikdo nehledal, ale poklad celý ten dům očaroval. Dům zkrátka ukrýval tajemství. Ano, souhlasil jsem s malým princem. Ať už jde o dům, o hvězdy nebo o poušť, jejich krásu způsobuje to, co je neviditelné. To jsem rád, že se s mou liškou shodneš, pochvaloval si. A protože usínal, vzal jsem ho do náruče a znovu se vydal na cestu. Byl jsem dojatý. Jako bych nesl nějaký křehký poklad. Jako by na celé zemi ani nebylo nic křehčího. Ve světle měsíce jsem si prohlížel jeho bledé čelo, zavřené oči, pramínky vlasů, které čechral vítr, a říkal jsem si, to, co vidím, je jenom slupka. Nejdůležitější je to, co není vidět. Na pootevřených rtech se mu objevil náznak úsměvu. A já si ještě pomyslel, moc mě dojímá, jak je tenhle spící malý princ oddaný své květině. Obraz té růže v něm září jako plamínek lampy, i když spí. A došlo mi, že je ještě křehčí. Lampu přece musíte dobře chránit, protože ji může zhasit i nepatrný závan větru. Šel jsem pořád dál a na úsvitu jsem narazil na studnu. Lidé se nacpou do rychlíků, řekl malý princ, ale hned zapomenou,
Proč vlastně? Takže pobíhají sem, tam a do kolečka. Potom dodal, nemá to cenu. Studna, kterou jsme našli, byla jiná, než obyčejné saharské studny bývají. Saharské studny jsou prostě jen díry vyhloubené v písku. Tahle vypadala jako vesnické studny. Jenže tady nikdy žádná vesnice nebyla. A tak jsem si říkal, jestli se mi to všechno jen nezdá. To je ale zvláštní, obrátil jsem se k malému princi. Všechno je tu nachystané, rumpál, vědro i provaz. Zasmál se, sáhl si na provaz a zatočil rumpálem. A rumpál zakvílel, jako kvílí stará korouhvička, když vítr moc dlouho spal. Slyšíš? Zeptal se malý princ. Probudili jsme studnu a ona zpívá. Nechtěl jsem, aby se namáhal. Ukáž, pust mě k tomu, na tebe je to moc těžké. Pomalu jsem vědro vytáhl až na roubení studny. Pěkně rovně jsem ho tam postavil. V uších mi ještě zněl zpěv rumpálu. Díval jsem se, jak se na rozčeřené hladině mihotá slunce. Na tuhle vodu mám žízeň, povídá malý princ. Dej mi napít. A já pochopil, co hledal. Zvedl jsem mu vědro až ke rtu. Pil se zavřenýma očima. Bylo to poklidné jako o svátku. Tahle voda byla něco úplně jiného než nápoj. Zrodila se z chůze pod hvězdami, ze zpěvu rumpálu a z námahy mých rukou. Byla dobrá pro srdce, byl to dárek. Stejně jako když jsem byl malý a k vánočnímu dárku patřilo i světlo ozdobeného stromku, hudba na půlnoční mši a laskavé úsměvy všech kolem. Tady u tebe, prohlásil malý princ, lidé pěstují 5000 růží v jedné zahradě a přesto tam nenajdou, co hledají. Ne, nenajdou, souhlasil jsem. A přitom to, co hledají, by se dalo najít v jediné růži nebo v trošce vody. Samozřejmě. A malý princ dodal, jenomže oči jsou slepé, musí se hledat srdcem. Napil jsem se, dýchal jsem z plných plic. Za rozbřesku má písek barvu medu. Byl jsem rád i za tu medovou barvu. Proč jen mi předtím bylo tak úzko? Hlavně, abys dodržel ten slib, řekl tiše malý princ, jen co si znovu sedl vedle mě. Jaký slib? Ale však víš, náhubek pro beránka. Mám za tu květinu zodpovědnost. Vytáhl jsem z kapsy náčrtky. Když je malý princ uviděl, rozesmál se. Ty tvoje baobaby se trochu podobají hlávkám zelí. Cože? A já byl na ty baobaby tak pyšný. A ta tvoje liška, ty uši vypadají jako rohy. A jsou moc dlouhé. A zase se rozesmál. To je od tebe nespravedlnost, kloučku. Vždyť já dlouho uměl kreslit jenom zavřené a otevřené hroznýše. Ale to nevadí, děti už budou vědět, prohlásil. Nakreslil jsem tady náhubek. A když jsem mu ho podával, bylo mi úzko u srdce. Máš něco za lubem, jenže já nevím co. On ale neodpověděl, řekl jen. Víš, jak jsem spadl na zem, zítra to bude přesně rok. Chvilku mlčel a potom dodal. Spadl jsem kousek odsud a začervenal se. A já znovu pocítil zvláštní smutek, aniž jsem tušil proč. Napadla mě ale jedna otázka. Takže to nebyla náhoda, že ses to ráno, kdy jsme se potkali, procházel sám, jen tak 1000 mil od lidmi obývaných krajů? Vracel ses k místu, kam si spadl, viď? Malý princ se znovu začervenal. A já váhavě dodal. Kvůli tomu výročí? Malý princ se zase začervenal. Na otázky někde neodpovídal, ale když se někdo začervená, znamená to ano, nemám pravdu. Nahání mi to strach,
řekl jsem. On ale odpověděl. Máš teď práci. Musíš se vrátit ke svému stroji. Počkám na tebe tady. Vrať se zítra večer. Moc mě tím neuklidnil. Vzpomněl jsem si na Lišku. Když se někdo nechá ochočit, hrozí mu, že si trochu popláče. Vedle studny byla rozvalina staré kamenné zdi. Když jsem se tam na zítří po práci vrátil, z dálky jsem viděl svého malého prince, jak na ní sedí a houpe nohama. A zdálo se mi, že si s někým povídá. Co pak se nepamatuješ, říkal, no tady to určitě nebylo. Nějaký hlas mu bez pochyby odpověděl, protože on pokračoval. Ale ano, ano, Denis správně, ale tohle místo nesouhlasí. Šel jsem blíž ke zdi, pořád jsem nikoho neviděl ani neslyšel, jenže malý princ znovu na něco odpověděl. Samozřejmě, uvidíš, kde začíná moje stopa na písku. Stačí, když tam na mě počkáš. Budu tam dneska v noci. Byl jsem už jen 20 metrů ode zdi, ale pořád jsem nic neviděl. A malý princ se po krátké odmlce zase ozval. Máš dobrý jed? Určitě nebudu dlouho trpět. Zarazil jsem se a srdce se mi sevřelo, ale pořád jsem nic nechápal. A teď už zmiz, chci slézt dolů. V tu chvíli jsem se i já podíval dolů ke zdi a trhl jsem sebou. No byl tam takový ten žlutý had, co vás zabije do půl minuty. A vzpínal se proti malému princi. Sáhl jsem do kapsy pro revolver a zároveň jsem se rozběhl, jenže jsem nadělal moc hluku. Had se tiše spustil na písek, jako když vypnul vodotrysk. A bez spěchu, jen s tichonkým kovovým zašelestěním zmizel mezi kameny. Ke zdi jsem doběhl právě včas, můj malý princ, bledý jako stěna, mi sklouzl do náruče. Co to zase má být? Ty si povídáš z hady? Rozvázal jsem mu tu jeho věčnou zlatou šálu. Navlhčil jsem mu spánky a dal mu napít. Už jsem se ho neodvažoval na nic ptát. Vážně se na mě podíval a objal mě kolem krku. Cítil jsem, že mu srdce tluče jako umírajícímu ptáčkovi, po němž vystřelili z pušky. Jsem rád, že jsi přišel na to, co je s tvým strojem. Teď se můžeš vrátit domů. Jak to víš? Zrovna jsem mu chtěl oznámit, že se mi navzdory všemu očekávání oprava povedla. Vůbec mi neodpověděl, jen dodal. Já se dneska taky vracím domů. Potom zadumaně dodal. Mám to o moc dál a o moc těžší. Pochopil jsem, že se děje něco mimořádného. Tiskl jsem ho v náručí jako malé děcko, ale i tak mi připadalo, že mi protéká mezi rukama rovnou dolů do propasti a já ho prostě nedokážu zadržet. Tvářil se vážně a díval se kamsi do dálky. Mám od tebe beránka a bednu na beránka a mám náhubek. Smutně se usmál. Dlouho jsem čekal. Cítil jsem, že se mu do těla po troškách vrací teplo. Kloučku, ty máš strach? A měl strach, no určitě měl. Přesto se tiše zasmál. Večer se budu bát mnohem víc. Znovu mě zamrazilo u srdce z pocitu čehosi nenapravitelného. Nedokázal jsem se vyrovnat s představou, že tenhle smích už nikdy neuslyším. Připadal mi jako studánka v poušti. Kloučku, chci ještě slyšet, jak se směješ. On ale jen řekl, dneska v noci to bude rok. Moje hvězda se ocitne přesně nad místem, kam jsem loni spadl. Kloučku, vidí, že je to jenom zlý sen, všechno to s hadem a schůzkou a s hvězdou. On mi ale neodpověděl, pouze utrousil. Co je důležité, to není vidět. Jistě.
Je to jako s květinou. Když máš rád květinu, která je na nějaké hvězdě, je příjemné dívat se v noci na nebe. Všechny hvězdy kvetou. Jistě. V noci se budeš dívat na hvězdy. Nemůžu ti ukázat, kde je ta moje, na to je moc maličká. A je to tak lepší. Moje hvězda pro tebe bude jedna z mnoha hvězd. Proto se budeš rád dívat na všechny. Se všemi se budeš přátelit. A kromě toho ti něco dám. Znovu se zasmál. Kloučku, kloučku, tenhle smích tak rád slyším. A to je právě můj dárek. Bude ti připomínat vodu. Jak to myslíš? Lidé mají různé hvězdy. Jedni cestují a hvězdy je vedou. A pro jiné jsou to jenom světýlka. Pro další, pro vědce, hvězdy znamenají otázky. Můj podnikatel v nich viděl peníze. Ale tyhle všechny hvězdy mlčí. Ty budeš mít takové hvězdy, jaké nemá nikdo jiný. Jak to myslíš? No, ty se v noci budeš dívat na oblohu proto, že já budu na jedné z nich. A protože se budu na jedné z nich smát, tobě bude připadat, že se všechny hvězdy smějí. Tvoje hvězdy se budou umět smát. A opět se zasmál. A až ještě jednou přijde smutek, protože člověka přijde smutek vždycky, budeš rád, že jsi mě poznal. Navždy budeš můj přítel. Budeš mít chuť se mnou smát. Někdy otevřeš okno. Jen tak pro radost. A přátelé se ti budou hrozně divit, proč se díváš na nebe a směješ se. A ty jim povíš, mě hvězdy vždycky rozesmějí. Budou tě mít za blázna. Vyvedl jsem ti opravdu pěkný kousek. A znovu se zasmál. Bude to, jako kdybych ti místo hvězd dal spoustu rolniček, které se dovedou smát. A zase se zasmál. Potom zvážnil. Dneska v noci, víš, nechoď za mnou. No přece tě neopustím. Budu vypadat, že je mi zle. Budu vypadat, jako že skoro umírám, ale bez toho to nejde. Nechoď se dívat, nestojí to za to. Přece tě neopustím. Ale tvářil se tak ustaraně. Říkám ti to, protože jde taky o hada. Nesmí tě uštknout, hadi jsou zlí. Někdy uštknou jen tak pro radost. Přece tě neopustím. Jej ale najednou něco uklidnilo. I když je pravda, že na druhé uštknutí už nemají jet. Nevím, kdy přesně se tu noc vydal na cestu. Vyklouzl potichu. Když se mi ho podařilo dohnat, umarutě si to rázoval. Řekl mi jen. Vida, ty jsi tady. A chytil se mě za ruku. Vypadal strápeně. Neděláš dobře, bude tě to bolet. Budu vypadat, že jsem mrtvý, i když to tak nebude. Já mlčil. Jenže já vlastně jenom odhoním starou kůži. Stará kůže, to není nic smutného. Já mlčil. Trochu znejistil. Potom se mě znovu pokusil přesvědčit. Uvidíš, že to bude milé. Já se taky budu dívat na hvězdy. Všechny hvězdy budou jako studny s rezavým rumpálem. Všechny hvězdy mi dají napít. Já mlčel. Bude to náramná zábava. Ty dostaneš 500 milionů rolniček a já zase 500 milionů studánek. A taky zmlknul, protože plakal. Tady je to. Nech mě, ten krůček udělám sám. A posadil se, protože měl strach. Potom řekl, víš, ta moje květina, mám za ní zodpovědnost. A ona je tak slabá a tak prostoduchá. Na obranu proti celému světu má jen 4 trny. Já jsem si sedl,
protože mi nohy vypovídaly službu. No a to je všechno, skončil. Ještě chvilku váhal a potom vstal. Udělal krok. Já se nedokázal pohnout. Vidět byl jenom žlutý záblesk u jeho kotníku. Na chviličku strnul, nevykřikl. Padl klidně, jako padá strom. Díky písku to ani nebylo slyšet. Uběhlo celých 6 let a já to ještě nikomu nevyprávěl. Když jsem se vrátil, kamarádi se moc radovali, že jsem naživu. Byl jsem smutný, ale říkal jsem jim, to je únavou. Teď mě smutek trochu přešel, tedy ne úplně. Dobře vím, že se vrátil na svou planetu, protože za svítání se mi ho tělo nenašel. Nebylo tak těžké. A já v noci rád poslouchám hvězdy. Jsou jako 500 milionů rolniček. Stalo se ale něco podivuhodného. No, já zapomněl k tomu náhubku, který se malému princi nakreslil, přidělat kožený řemínek. Určitě ho nebude moct Beránkovi nasadit. A tak si říkám, co se stalo na jeho planetě? Že by Beránek okousal květinu? No a pak zase, to určitě ne. Malý princ přece každou noc dává na květinu skleněný poklop a Beránka dobře hlídá. A potom jsem šťastný. A všechny hvězdy se tiše smějí. A jindy zase, každému se stane, že zapomene dávat pozor. A hned je to tu. Jestli někdy večer zapomněl na ten poklop, anebo se Beránek v noci nehlučně vykradl, a v tu chvíli se všechny rolničky změní v slzy. Je to veliká záhada. Pro vás, kdo máte malého prince rádi, není stejně jako pro mě nic ve vesmíru stejné, pokud kdesi, a sami ani nevíme kde, jeden Beránek, kterého neznáme, možná okousal a možná neokousal jistou růži. Podívejte se na nebe. A položte si otázku, okousám Beránek růži nebo ne? A uvidíte, jak se tím všechno změní. A nikdo z dospělých nikdy nepochopí, jak je to důležité. Pro mě je tohle nejkrásnější a nejsmutnější krajina na světě. Je stejná jako na předchozí stránce, ale nakreslil jsem ji znovu, abych vám to předvedl. Tady se malý princ objevil na zemi a zase ze země zmizel. Pozorně si tu krajinu prohlédněte, abyste ji určitě poznali, kdyby vás jednou cesta zavedla do africké pouště. A pokud se tam někdy zatouláte, prosím vás, nespěchejte a chvilku postůjte přesně pod tou hvězdou. Pokud k vám přijde takový kluk a zasněje se, pokud bude mít zlaté vlasy a nebude odpovídat na vaše dotazy, dojde vám, kdo to je. A potom buďte laskaví. Nenechávejte mě tak smutného a napište mi honem, že se vrátil. Tak, děti, a to bylo z knížky Malý princ všechno. Já doufám, že se vám tenhle pořad líbil. A my se na vás budeme těšit zase v pátek, kdy vám Ivo přečte další kapitoly z knížky Haló, Jácíčku. Tak já se s vámi rozloučím a dobrou noc.